Dobrý den, jen pro ty, kdo mě nepoznali, jsem Tereza Bebarová a jsem v Paruce, zrovna asi za 3/4 hodiny začíná představení My Fair Lady, takže takhle vypadá My Fair Lady na začátku představení. Já jsem jenom chtěla říct, že jsem v divadle na Fidlovačce už asi cirka 12 let. Panečku, to je doba. A za tu dobu jsem hrála moc krásný role. Já nevím, třeba Roxanu, Sally Bowles v Kabaretu, Funny Girl, Smrtku v Malovaném na skle. A to víte, že už jako i zapomínám, co jsem všechno hrála, ale byly to všechno strašně krásné role. A teď je to ta My Fair Lady, kterou mám moc ráda a moc mě bavila, když jsme ji zkoušeli a myslím, že se moc povedla. Takže vás na ní srdečně zvu. A mám pro vás jenom takovou milou zprávu, že já někdy v létě budu mít miminko. Takže vlastně se vám tak trošku omlouvám, že ti, kdo mě neuvidí, tak já se do té role zase třeba vrátím. A když budete hodně chodit na tu My Fair Lady a bude pořád vyprodáno, tak ji určitě budeme hrát do té doby, než to miminko budu moct večer aspoň na chvíli opustit. Takže nám buďte věrní a počkejte na mě. Mějte se hezky a spousta hezkých představení vám přeju. Naschledanou.